ChatGPT znáte? A víte, že do něj můžete dostávat svoje vlastní firemní data? Ahoj, já jsem Jirka Hochman a dneska si nastíníme, jak Custom GPT můžete využívat pro svoje firemní účely. Generativní AI už jsme zmiňovali v našich typech několikrát a určitě vám pomůže s tvorbou marketingových materiálů, například při tvorbě textu na e-shop nebo při analýze konkurence. Teď ale přichází super update, který vaší generativní umělou inteligenci dokáže uspůsobit vám na míru, což vám přinese mnoho užitečných funkcí. Pomůže vám to jednoduše vaše firemní know-how přetavit do podoby chatbota. Například vám to může usnadnit onboardingový proces. Nebo při tvorbě obchodních nabídek můžete nahrát vaše předchozí obchodní nabídky a díky tomu ty další nabídky pro nové klienty už budou personalizované na základě toho, jakým způsobem ty nabídky tvoříte. Můžete třeba udělat firemní know-how formou chatbota. My jsme třeba využili naše údaje, které si dáváme do firemní wiki a ty jsme poskytli chatbotovi, který si na základě toho je schopen povídat s novými zaměstnanci i s těmi stávajícími a rychle jim poradit, jaké jsou aktuální benefity nebo kdo má na starosti danou agendu. Pokud tvoříte nový produkt, může vám chatbot pomoci na základě nahrání předchozích služeb či produktů a díky tomu vám pomůže vytvořit nový produkt se specifiky vaší vlastní firmy. Nebo na váš web můžete umístit chatbota, který bude komunikovat na základě obsahu vašich materiálů, například katalogu, webu, e-shopu či nějaké další databáze. Příklad toho, jak můžete využít chatbota v akci, najdete na assistant.blueghost.cz, kde jsme vytvořili asistenta, který pomůže se s tvorbou zadání pro vaší aplikaci. Zadáte tam pár informací a výstupem je dokument, se kterým můžete jít za kdejakou agenturu. Úskalí takového chatbota může ale být například rychlost. Pokud tam nahrajete velké množství dat, spoustu informací, které nebudou strukturované, tak ten chatbot, než tím projde, než vám vydá správnou odpověď, tak to chviličku trvá. Cesta, jak mu to usnadnit, je ta data nastrukturovat a posílat mu je přes API. Nastavení ale těchto dat, aby si sosal přes API, je trošku vyšší dívčí, ale my vám s tím určitě pomůžeme. Teď si v pár krocích ukážeme, jak takového chatbota vytvořit. Přihlásíme se do chatu GPT, ve kterém potřebujete placenou verzi. Takže chat.openai.com. V levém meníčku vyberete Explore, kde vlastně už vidíte náhledy chat GPT, který jste si mohli vytvořit předtím. A tady hned na začátku kliknete na Create a chat GPT. Otevře se vám vlastně rozhraní, kde můžete formou chatu vytvářet tohle chatbota a to, co tam zadáte, tak se vám nakonfiguruje v sekci Configure. Případně to tam můžete rovnou zadat ručně. Zkusíme vyzkoušet toho chatbota, to znamená, ptá se mě to na to, jakým způsobem, co chceme vlastně vytvořit a můžeme tam zadat nějaké další parametry, tak já tam rovnou začnu česky psát. Chci vytvořit chatbota, který využívá knowledge databázy naší firmy. Na odpověď. Tak, nabízíme to, aby se to jmenovalo jako Blueghost Knowledge Assistant. Já rovnou napíšu ne, chci, aby se to jmenovalo Blueghost Chatbot. Teď se mě generuje profilový obrázek. Asi obrázek brzo změním, ale
Můžeme to takhle využít. Napíšu, že to OK. Teď se mě to ptá, jestli má chatbot využívat poslední informace nebo rovnoměrně všechny dostupné informace. Tak já napíšu všechny dostupné informace rovnoměrně. Někdy se mnou komunikuje česky, teďka zrovna se rozhodnu mluvit anglicky. Teď se mě to ptá na tón komunikace. Takže píšu, aby komunikoval přátelskou formou. A teďka se mě to ptá, jestli chci vytvořit a připravit nějaký konkrétní scénáře. Takže napíšu například chci postup pro odcházejícího kolegu. A teď se mě to ptá, jakým způsobem vlastně předpřipravit návrhy promptů, které vidíte v tady pravé části. Ty jdou potom následně upravit a teďka se přesuneme do té části. Teďka vlastně vidíme v pravé části náhled toho chatbota a můžeme se přesunout do konfigurační části, kde vlastně všechno, co jsem mu tam zadal, tak on převedl do nějakého textu, do formy zadání, v tuhle chvíli v angličtině. Připravil tady Conversation Starters, to jsou ty vlastně náhledy otázek, které tady vidíte v pravé části. A nyní je možnost vlastně dostat tam ty data o firmě. Jde to udělat vlastně dvěma způsoby. Jedním, že nahrajeme soubor, v tuhle chvíli by to byl soubor, který máme z naší firmní wiki, všech postupů, všech návrhů, všech nápadů, které tam máme zaznamenané. To bych v jednom PDFku tam nahrál a na základě toho by ten chatbot se přizpůsobil. Následně můžu zvolit, zda chci, aby ten chatbot využíval i další informace z webu, což v tomhle tom případě spíš nechci, protože bych chtěl, aby mě dodával informace zejména z naší databáze. Zároveň ani nepotřebuji, aby generoval obrázky, takže tyhle funkce nevyužiju. A to je vlastně všechno. V tuhle tu chvíli, kdybych tady měl nahraný ten soubor, tak mám hotovo. Pokud bych to chtěl vylepšit, tak tady je vlastně sekce, která umožňuje napojit vlastní API, které, jak už jsem říkal předtím, je mnohem složitější pro nastavení, tak aby to dobře fungovalo. Ale je to cesta, jak vlastně tam dostat ještě více informací v lepší podobě. Můžeme si ukázat, jakým způsobem chatbot funguje. To znamená, například se zeptám, jak postupovat při náboru nového kolegy. Je to otázka, kterou jsem mu ještě nezadával, takže chvilku trvá, než to má zpracované. A už se dozvídám, jak funguje tady onboarding, jak se tvoří úvodní e-mail, že se musí podepsat smlouva. A i když ty informace nejsou v této podobě přesně takhle v té wiki sepsané, tak vlastně vytahuje z různých stránek různé informace a díky tomu vlastně dělá práci, která usnadní uživatelům trochu život. Vidíte, že během chvilky se mi podařilo vytvořit chatbota, který mi pomůže a usnadní trochu život. Pokud byste chtěli vytvořit a pomoct s vytvořením takového chatbota, tak určitě nás neváhejte oslovit, rádi vám s tím pomůžeme. Pokud by vás zajímaly podobné tipy, mrkněte na tips.blueghost.cz a uvidíme se určitě u dalšího videa. Blue Ghost plní vaše digitální cíle.